dřevěný loupežnický hrádek litrem dle pověsti sídlil obávaný rozdíl. Přepadával kopecké vozy na obchodní stezce u Dolínka Molice. Tak v těchto místech také sídlí duch Jizerských hor Muhu. Jinak kdysi dávno, když jsme byli na hradě Navarov, tak u něj jsme si říkali, že hrad Šouf měl právě něco společného, nebo to byl společný opěrný bod tady severních Čech s tímto hradem, který se jmenoval Šouf, podle rytíře, který zde bydlel. Tam byl taky. Teď se díváme na spodní takto zaklenutou místnostku, tamhle je vidět tesáno do skály. A po schodech vystoupáme na vrcholik vyhlídkového bodu. Ne. Takže nyní se nacházíme na nejvyšším bodě, kde se zřejmě nacházely nějaké dřevěné věžovité stavby bývalého hradu. Díváme se dolů na Tanwald, odkud jsme sem přišli. Takže tady se ještě jednou díváme na místo zvané Terezínka. Místo, kde se kdysi nacházel bájný hrad Šoufštejn. Nebo tak nějak česky potom pojmenovaný Šouf. To je to místo, z kterého jsem teďka natáčel, to bylo tam nahoře, tady na té skále. A tamhle, kolem dalšího takového skalního útvaru, jdeme dál. Takže teďka se nacházím na rozhledně, která se nazývá Tanwaldský špičák. Na Tanwaldský špičák, na další rozhledny, kterou jsme pohovili. Vrchol je 831 metrů nad mořem. Tak a dosáhli jsme vrcholu. Tak tady se ještě díváme do okolí rozhledny, kam se půjdeme podívat, až se jdeme dolů. Jsou tady nějaké takové upravené skalky, na které nahoru vedou schůdky. Tady jen se taky. Jinak tamhle někde v těch místech je nejvyšší vrchol Jizerských hor Jizera. Tamhle tím směrem někde za tím lesem by měl být Tanwald. Tadyhle dolů vede sjezdovka. Takže tady to je vysloveně ujaná vyhlídka, z který se dá vyfotit celá rozhledna. Kde jsme teďka byli, tam nahoře. Je to tam ten ječák, jak to sečí. T-
Takže stále se nacházíme na Tanvalském špičáku v 831 metrech nad mořem a tadyhle se díváme na takový betonový nějaký pomník, který zobrazuje místo, kde se konala prvomájová manifestace v roce 1890 a v roce 1893 nějaký česko-německý sněm za hlasovací právo. Tady jede náš Via Ferrata Horlesčí. Už se hrne na nějakou zpřístupněnou skalku. Takže tady jsme nahoře. A díváme se dolů do okolíčka. Je to to samé místo, které jsme viděli předtím ze zhořiška rozhledny. Je to tady možná udělané proto, když je rozhledna zavřená nebo v zimním období. To jsou Albrechtice. Se dá podívat dolů na Albrechtice mimochodem. Takže ještě jednou se díváme dolů na Albrechtice, tam se díváme, jak vede ta silnička, jak jsou tam ty domy, tak to je oblast Mariánská hora, která se vypíná nad, má asi 870 metrů, tadyhle to potím má asi 830 a menší část. My tady nahoře teda jsme si dali pytlík a potom budeme pokračovat asi zpátky vlakem na Malou skálu, kde se ukempujeme, najdeme nějaký tyčky, protože jsem zapomněl kolíky ke stanu. A potom druhý den možná půjdeme na kopaninu a pojedeme domů. Do našeho vyplaveného domova. Takže tady se ještě jednou díváme na rozhlednu, která byla v roce 1905 budova vyhořela, v roce 1910 byla znovu obnovena a v roce 1909 byla slavnostně otevřena tato kamenná rozhlednová věž. Já jsem byl úplně teďka konsternovaný, protože tady ta koule, jak jsme se na ní předtím dívali, tak oslavuje Ameriku a odsuzuje 11. říjen nebo září, nebo co to bylo, když to tam plácli. Takže to odsuzuje, ale proč tady zrovna? Proč tady zrovna na špičáku, nevím. A jsem zvědavý, jestli tady příští rok bude napsáno o katastrofálních záplavách, které postihly celou Českou republiku a ty změní běh dějin. Nevím. To nevidím. Ne. Takže opět jsme se ocitli v kempu Malá skála, kde jsme byli na naší první dovolený. Tady vidíme opět ten samý balón, který se tady vznáší nad Malou skálou a tam vidíme suché skály. Je to náš první kemp na první dovolený, na kterým jsme byli, tak se sem vracíme. Tamhle je rozpoznatelná rejha od záplav z minulého roku či předminulého. Tak do takovéhle výšky to tady měli na baráku. Tady jsme v kempu Malý skále, byli jsme tady naposled před 4 lety. Tady je větrák. Tady je náš stánek. Jdeme se projít a na pivko. Na celou republiku mohli zapytlovávat milion lidí. Celou republiku. Ano, a tam na jednom jezeře to dělalo milion Číňanů. Zatenčené. Ty nám se měli poslat. My už nehrajou teďka. Jedna se vymyslím. Plátké. Petrusář tady už má asi 10. pivo. Čtvrtý. Se na něj vypadá. Čtvrtý. Sám jsem se překvapil. Takže vracíme se do kempu po návštěvě hotelu Skála. Tady máme Mišáček, ten je úplně na mol. Není.
Tamhle si přiblížíme vrcholek. Jestli se nám to podaří, myslím pomalu. Tak to je osvícená kaple na konci takzvaného Panteonu. V jehož útrobách se nachází také pozůstatek skalního hradu Vranov. Když jsme tady byli těsně na začátku sezóny, tak nahoře celý ten areál vypadal jakože zlikvidovaný a zničený. Přesto teďka nahoře tady ta část svítí, takže vypadá, že možná se někdo hradu ujal a nenechá ho zničit. Takže taky takovýhle North Shore tady máme v Českým ráji. Při cestě z Vranova na Frýdštejn. Takže opět po několika letech jsme se ocitli na hradě Frýdštejn a vidíme tady změny. Dá se jít dolů do prostoru, kam se dříve nedalo. Je tady nově upravené zábradlí, schody. A sestupujeme do části hradu, kde se nacházela studniční věž. Takže takhle vypadá spodní část. Tady to je ta studniční věž, které se dříve vůbec nedalo. Tady tudy jsem přišel. Tady se nacházíme pod tou věží. Tady tudy můžeme nahlédnout právě do té studny a nahoru se podívat na věž. Tady ještě v dolní části opět podcházíme skalisko hradní. Můžeme vstoupit, jak vidím, ještě do dalších prostor, které dříve zůstávaly návštěvníkům utajeny. Tady vidíme v podlaze zasekané draže pro nějakou konstrukci, zřejmě jestli byly příčky a místnost byla rozdělená na několik částí. Podívat dolů pod hrad na serpentýny, kterýma se sem dá přijet.